Dokážeš to k něčemu přirovnat, ten léčivý trans? Když to chtěl nějak popsat účastníkům? Možná trošku to nějaké lidi zažívají na těch koncertech našich, když děláme Letající koberec. Ale tady by to mělo jít ještě asi víc osobnější. A dá se k tomu ještě povídat a tak, že často na těch koncertech to lidi nějak vnímají a říkají jo, tak něco jsme tam krásného zažili, že? Ale tady najednou je možný jít víc do hloubky, takže asi tak, no. A i to rozebrat, ten zážitek možná asi? Určitě, no. Takže k tomu konceptu by se dalo nějak přirovnat. A jinak samozřejmě jsou techniky, že dechový a transovní, který to taky připomíná, to je jasný. Já bych chtěl skromně říct, že oni občas ty lidi po koncertě říkají, jak je to skvělý, a my jim na tom semináři vlastně chceme ukázat to, čím jak, je to, nebo jak se to dělá. Jak to může být ještě skvělejší. Jak to může být ještě skvělejší. Zkrátka to tajný know-how, my si ho nechceme vzít do hrobu. To rozkvapilo. Takže moc se na vás těšíme.